ve druhém patře. Nádhera, viď. Takhle to tady vypadalo, když jsme sem přijeli. Co? Tady je naše pláž, krásná, celá, nádherná, vodička pěkná, tady tichoučko, klidu, všechno, tady se lidi opalujou a končí. Tam vzadu je posilovna, krásná, ale nikdo tam nechodí, tam ale tady něco bouchlo, co pak to bylo? Si někomu padla plechovka a Liška ušla napřed. Tady je taková promenáda. Toto asi je největší zájem o tyhle lahátka. A zase se u toho byl zájem, by se mi nelíbilo. A tady je s popelnicí. Ne, ta kavárna. Co? Kafičko. Hezké. Tady to je z vrchu, tady je moře, tady je pak šla ta luka. Jdeme to jídlo si objednat nejdřív, ne? Do ty italské, tak tam můžu zavřít už. Já myslím, že to jdeme. Tady těch různých barů je tady plno. Plavou tady taky nějaký lidi. Tamhle to je ten hotel. Tam to ještě není hotový, tam teprve dodělávají pokoje. Větrají. A tady se to vaří. Fotím nějaký, co nám tady nabízí. Dobrý, no. Tak budeme sedět? No třeba. To je jedno, koupáme daleko všechno. No to je jedno, veď. Tak si to tady odložím, ale mu to sebou. Na ty obědy se podívám, co tady připravujou k jídlu. Nějaké petelky. A nějaký jídle. Tady to moc nemají, viď? Co?
tady to moc nemají. Obědu nemají jablíčka. Dívanečky. A dolčíčky. Trvalo otáčeli. Dáčinky. Nějakou zeleninu. Květy. Ryba. Chicken. Nějaké brambory. To vypadá pěkně. Má nějaké jogurtky. Masíčka, zeleninka. Sýry. Hello. Taková pohodinda tady u vody. A kam spícháš? Já nevím, ale tak tady pořád s kamerkou. No a co? Tak to bylo. No tak. Já právě nevím, jestli to tam mám nebo nemám. Asi se mi to zdá být hezké. Tak to natočím, no. Různý. Lidí. A mašinka jede a svítí. To je auto? Je to auto. Tohle to bude asi nějaký sál společenský místo té recepce, co tam je. Tam se asi bude chodit, jo, na zábavu. No to vypadá. Tady to. Prosím. To ještě koupou vzadu, ale už jdou ty červánky. Povídala, že bude Vzadu je recepce. Tady
tady nalevo, kde se dokončují pokoje. Aha, no to chvilku trvalo. Jo, nefotím jiný lidi, vem to tam. Trošku aspoň do letadlku. Tak, po útrapách ubytování jsme konečně na pláži. Je asi 12. Tak, já to tady trošku jenom vyfotím, aby jsme to tady ukázali, jak to tady vypadá. To tady moc hezký, ale všude je bordel venku a tady všude opravujou. Zlatá vila. Ale jinak je to hezký, moře vypadá dobře. Nevím, jestli bude teplý. Mám to tam vůbec něco takového krásného sezení. Mají tu nějaký takový pěkný koupat. Ještě to tady takový všechno nedotvořený. Takhle tam půjdeme asi na jídlo. Tady ten kousek, no. Palmy tady mají chudinky, je vidět, že to teprve začíná všechno. Tak tady jdeme na jídlo. Je to tady u bazénku, tady nám přines jídelní lístek, ale nevím, jestli to už to dělal vždycky Lukáš, on tady vzal nějaký ten... Nejdřív je tam řecký salát. No. Pak fatak, to je... Feta? No, toastová pita a mix... Než to zapne, čekej. Tak, Eliška si tady dává dobrodky. To je oběd náš. Tak, tady máme nějaký salátek řecký. Tadyhle jsou ryba. A jak to tam bylo napsané? Fish? Fish and chips. No a to máme pívečko, tam je a Eliška má nějakou dobrutku. Tady jsme pěkně u toho. No a už tam dává nějaký lísteček. Ale za nás to tak nebylo. Dneska ty chlapy, to víš, a ty máš taky ty... Aha. No, to je pravda. To je náš pokoj. Veliký to je. Ještě nemáme uklizíno. Tak tady je pokoj veliký. Nevím, jestli to bude vidět. Takhle.
Tady je televize. To otevřu. Máme postel dohromady. Je tam jedna ta peřina. Tady jsou židličky. Venku máme to je ten bazén. Tady je taková velká šatna, úplně zbytečná. Tak, tady mají kafíčka, kávovar, voda je tady, zrcadlo, tak tady koupelna, krásná, tady je sprcháč, všude to je sprchovaný, nám je sprcha, tady jsou záchody, se musíme ještě taky učesat. Bude. To je zřejmě takhle. Teď se podíváme tady venku. Tady to vypadá krásně. Všechno nádhera. Kuk, ahoj. Stoleček se židličkama, ještě tam kavíčku asi. No je to nádherný tady. No tady to vypadá taky hezky ten hotel, že jo? Ten už mají upravený. Není jako u nás. Hele, to je auto veliký. Mají čluny, viď? Žijí tu i děti. Prosím? No jo, to bylo v Řecku taky. Tak přestaneme. To je asi ono, že jo? Jak povídali. To napadlo, nebo nějaké víno. Večer tady pěkně svítilo, už tady nesvítí, takže večer je to tady asi lepší než tam. Tak tady jsme v Donutovém ráji, dáme si kafíčko za chvilku, je to tady moc krásné. Hello. Tak řekni, co bychom chtěli. Can we get cappuccino?
recepci. Tady to takhle všechno natočím. Tam jde Eliška dole. A ani neví, že ji tam vidí. V hotelu, tam je vzadu je vodička. Tak tady to je lobby terase. Máme kytičky, lampičky. To vypadá krásně, tady nás vyhodili, když jsme přijeli. Aby jsme se šli podívat, jak to tady vypadá. Všechno je to takový noblový, ale nevypadá to, že by to byl nový hotel. Tadyhle to všechno budou ještě předělávat. Tam mají lešení. Ježiš, ještě to tady spadne, člověče. Tak, tam jsme taky už byli. To vypadá krásně. Čelička tady je schované. Budou oni. Já vás sám filmuju. No, už to tam vidět. Až to uvidí Tuška, bude říkat, oni jsou tady nafocený. Pojď se podívat, Tuška tě uvidí. No, ježišmarja, nožička bolí, veď. Ne, tak je to zabalený, no. Ahoj, takhle si tady žijeme. Tak papa, já jsem jí utekla, tý mladý. A tam ještě je. Máme vzadu je náš pokojíček. Bych to mohla vzít tady tudy, aby jsme to viděli, kde pak bydlíme. Tak. Tak ještě kousek. Ještě není naše, asi jo, člověče. To je naše. Nejsou naše židličky a už nám tam zase někdo svítí. To ani nechceme. Tady jsou taky nějaké lidičky. Také to vypadá až nahoru. A tady máme světýlko. Ježiš, tady nám taky svítějí. To jsou ale teda lidi. Tam koukají do baráku. No, a tady máme náš vchod. Tady to ještě jdu nahoru. Tam ještě uklízejí nebo co? Ježiš, co to tady mají? Welcome back. A? Kde je to víno? Wine. White wine? Thank you. My pleasure. Jsi to ti dala? No. Aby to nechutná, si říkám. Co dneska bude jiný? Krásně rozsvícená. To je romantika. Tak tady jsme v restauraci, no to je obráceně zase. Indická, je to restaurace? Asijská. Asijská. Tak, mám tady nějaký svátek. No. Neboj se, že nevyfotil. Tak, ještě ty umývali ruka.
aby viděli, jak vypadá